by selhalo přetlakování v kabině, ze stropních panelů vypadnou kyslíkové masky. Zatáhněte za masku, aby byl aktivován přívod kyslíku. Pak nasaďte masku na nos a ústa, přes hlavu přetáhněte popruh a klidně dýchejte. Nejdřív si nasaďte masku sami, teprve potom začněte pomáhat ostatním. Pokud bychom byli nuceni přistát na vodní hladinu, použijte plovací vesty. Jsou uloženy na spodní straně vašich sedadel. Navlékněte si vestu přes hlavu a popruh obtočte napevno kolem pasu. Teprve až opustíte letadlo, nafoukněte vestu trhnutím za oba červené štítky. Dámy a pánové, některé elektronické přístroje můžou ovlivňovat navigační a pilotážní systémy letadel. Proto musí být během letu vypnuty. Podrobnější informace najdete v bezpečnostních instrukcích, které jsou uloženy v kapsách sedadel. Během startu a přistání musí být opěradla vašich sedadel a servisní stolečky ve svislé poloze. Dámy a pánové, náš palubní personál byl vyškolen, aby se postaral o vaše pohodlí, stejně jako o vaši bezpečnost. Jménem celé posádky vám přeji příjemný let. Ladies and gentlemen, welcome on board. Please be careful when opening the overhead lockers. Luggage and other objects could fall out and cause injury if they are not stowed or handled properly. Each seat is fitted with a seatbelt. Please fasten your seatbelts each time and turn on the fasten seatbelt sign. Tighten your seatbelt after fastening it to ensure it's providing maximum safety. If you want to unfasten the seatbelt, simply open the buckle. I recommend that you keep your seatbelt fastened during the whole flight, as we may fly through areas of turbulence. In the highly unlikely event of an emergency, we may be forced to evacuate you. In this situation, use the emergency exits. Two are at the front of the aircraft and two at the rear. There are two emergency exits in front of the wings and two behind the wings. Emergency floor lighting will lead you to the exits. Each exit is marked with an illuminated sign. Should the cabin pressure fall, oxygen masks will drop down from the ceiling panel. Pull the mask down to start the flow of oxygen. Then place the mask over your nose and mouth, adjust the strap around your head, and breathe normally. Put on your own mask before helping others. If we are forced to make a landing on water, life vests must be used. They are located under your seat. Put your head through the opening and tie the strap firmly round your waist. You should inflate the life vest only after leaving the aircraft by pulling on both red tags. Dear passengers, electronic equipment can affect the aircraft's navigation and flight systems. Certain equipment must be switched off during the flight. You'll find more details in the safety instructions stowed in the seat pockets. Backrests and tray tables must be in the upright position for takeoff and landing. Ladies and gentlemen, our cabin crew have been trained to take care of your safety and also your comfort. On behalf of my crew, I wish you a pleasant flight. Dobré ráno, dámy a pánové, jménem společnosti Holidays Czech Airlines, kapitána pana Malárika a celé jeho posádky vás vítám na palubě letadla typu Airbus A321. Jmenuji se Denisa, jsem vedoucí kabiny a spolu se svými kolegy se budu starat o vaši bezpečnost a pohodlí. Navždyšně let z Hurgády do Prahy je provozován ve spolupráci s cestovní kanceláří Blue Style a operován letadlem a posádkou českých aerolinií. Předpokládaná doba letu je 4 hodiny. Bližší informace o průběhu letu vám podá kapitán letadla po vystoupání do letové hladiny. Dámy a pánové, buďte tak laskaví a nekužte po dobu celého letu, den po letu nekuřácký. Děkuji vám za pozornost a jménem své posádky vám přeji příjemný let. Morning, ladies and gentlemen, on behalf of the company Holidays Czech Airlines, Captain Mr. Malarik and his entire crew,
I welcome you on board our Airbus A321. My name is Melissa, I'm the chief of the cabin, and with my colleagues we will take care of your comfort and safety. On this flight from Bulgaria to Prague is operated in cooperation with travel agency Blue Style and Czech Airlines aircraft and crew. Our estimated flight time will be 4 hours. More details about our today's flight will be provided to you by our captain. Ladies and gentlemen, please refrain from smoking. So, in town flight, this is a non-smoking service. Thank you for your attention, and on behalf of the entire crew, I wish you a pleasant flight.